Příroda mi vypráví o rovnováze a já o tom kresným příběhy. Jmenuji se Wanda González Zacarias, jsem ilustrátorka dětských knih a malířka fascinovaná cykly přírody. Pozoruji, co se děje v přírodě během roku, lunu jak plyne a nahlížím do svého těla, jak se transformuje během pouhého měsíce. Každý koloběh má čas odpočinku a čas plodnosti. Je chvíli, kdy příroda roste a kdy v ní vše umírá, aby dalo prostor novému. A to se odráží ve všem, co prožíváme a co tvoříme. Jsou věci, které nemůžeme ovlivnit a je to tak dobře. Život má vlastní moudrost a já se díky tvorbě a přírodě učím s ní plynout a respektovat ji.